Čus! Tak vás se všechny zdravím, nevím, jestli to bude slyšet, tady strašně fouká. Jsme tady na Hoover Damu, jestli víte, kde to je kousek za Las Vegas, kde lítá Superman, už to vidí, kde lítá Superman tady. Já jsem si vzal dneska modré, že bych tady skákal, a pak když jsem viděl tu výšku, tak jsem říkal, dneska na to kašlu, třeba někdy jindy, dneska není moc času. Dobře, že? Kdybyste měli zavrátit, tak se radši dolů ani nedívejte. A je to v klidu, moc se ani netřepe, tak dobře. Bych nečel spádnout, pak z toho vody, pak zase celý mokrý ručník tu nemám, bych se ani nemohl přijít. Tak jo, půjdeme někde teplej, kde tak nefouká, a pojedeme se pát zase do Vegas. Tak jedeme. Čus, tak vás zase všechny zdravím. Dneska je pátek večer, takže se jdeme registrovat na další závody, že je Cutler Desert Classic tady v Las Vegas, v hotelu Palms. Zítra to začne, je to tady úplně obrovské ten sál, tak doufám, že něco natočíme, něco nafotíme, že se bude dařit, že se dostaneme do finále. Tak když se tak všichni drželi palce, tak to musí vyjít, kdyby nechtěli jako. Takže uvidíme, takže teď se půjdu zaregistrovat, půjdu se nastříkat barvou. Potom si dám ještě jednu večeři a budu se snažit usnout a být v klidu a ráno tady ukážem něco tak zlehka pimpám a uvidíme, co na to řeknou, co? Tak jo, jdeme se na to podívat. Takže, už jsem zaregistrovaný. Mám číslo 402 na závody od Jaye. Všechno proběhlo v klidu, už jsem jí nastříkaný, to asi možná vidíte nebo nevidíte. Ještě tady jdeme trošku do kasína, uvidíme, jak nám bude přát štěstí. Ne, to je sranda, tady jsou vlastně ty kasína všude, tady se vlastně nedá nikam chodit, ani by tady nebyly kasína. Tady teď si ještě zajdu na večeři a pak už na pokoj, relax, pohoda, odpočívat a modlit se, ať to všechno dobře dopadne. Tak jo, uvidíme se, buď večer, anebo zítra ráno. Tak se mi to hezký, dobrou noc a čus.